Kapitola 6, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napíš číslice 6. Než se dáme do psaní, spočítáme si krychličky. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, tento počet vyjadřuje číslice 6 a my se dáme do psaní šestek. Tak, než se dáme do psaní. Ořezaná tuška, nebo možná už pero, které držíme ve třech prstech. Ano, sedíme rovně, rovná záda opřené nohy. Správně. Tak, šestky. Od druhé pomocné linky obtáhneme, jako kdyby jsme psali nulu a zatočíme na první pomocné lince. Necháme mezeru, dáme sem palec, ale ten dáme pryč potom. A znova další šestka. Tak, nahoře. Oval a bříško zavřeme mezera, další číslice 6, mezera, další číslice 6. Takže trénujte až do konce řádku. Zítra můžete druhý řádek. Nevím, jak se rozhodnete, nebo jak vám to řekne paní učitelka.